Ahoj, já jsem Petr a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se nacházím v areálu železáren. Společně se podíváme na opuštěné části. Nevím, jak dlouho je areál opuštěný, ale podle výšky keřů to už nějakou dobu bude. Budova vzadu pravděpodobně sloužila jako chladící věže. Výstavba areálu začala v roce 1960. Původně tu sídlil podnik Jihomoravské trubkárny a tažírny. Myslím si, že sortiment si dokážete domyslet. V té době hodně přispěla k industrializaci tohle regionu. Poté v roce 1976 se podnik osamostatnil. V roce 1991, 2 roky po sametové revoluci, se podnik stal akciovou společností. Pár let na to se začaly objevovat první potíže podniku, co samozřejmě vedlo k omezování výroby a snižování počtu zaměstnanců. No nekrachlo to úplně celé, jistá část areálu ještě stále funguje, ale jak se jim daří, netuším. Na zemi jsou CDčka, je jich to hromada. Podle obalu to budou spíš nějaké návody. Zvláštní, hala je rozdělána na 2 části. Na druhou stranu se nedalo dostat. Nevím, jestli se hala využívá, ale vypadá, že tam něco je. Pokračuji dál do další místnosti. Místnost pravděpodobně sloužila jako nějaký sklad. Pokračuji do další místnosti. Byla to kancelář. Stolní deska je nahrazená solárním panelem. Zajímalo by mě, kde se tu vzali. Po celé budově bylo aspoň 10. Pojďme dál. Celé haly jsou v podstatě vyprázdněné, nic z nich nezůstalo. V některých částech budovy už hořelo. Možná tu přibývali bezdomovci. Přicházím k nějaké kabince. Nacházely se v ní jističe. Podívejte, na zemi leží trafo. Vnitřek je už samozřejmě vybrakovaný. Další trafobudka. Takové to byly minimálně 3.
Tohle působí zajímavě. Pár let nazpět tu toho bylo ještě víc. Pojďme dál, vzadu je několik dveří. Nic tu není, jenom převrácená skříň. Zkusme dveře číslo 2. Je tu nějaký bezdomovecký apartmán. V podstatě nic zajímavého. Podívejte, poslední zbytky strojů. Pojďme se podívat, jak vypadá budka pana mistra. Uvnitř jenom bordel. Pojďme dál. Jsou tu nějaké pytle, jejich obsah jsem nezkoumal. V plechových bednách jsou nějaké gumové součástky. Pravděpodobně nějaké těsnění. Vyšel jsem z budovy, ještě je tu jedna část, kterou jsme neprošli. Ještě kouknu sem. Vstupuji do nějaké kanceláře. Je to jenom hromada odpadu. Pokračuji dál, před náma je poslední část. Tohle je nejzajímavější část celé budovy, zůstalo tu toho asi nejvíc. Mám rád takováto místa, mají celkem zajímavou atmosféru. Myslím, že tohle není poslední video z tohoto areálu. Rád bych se sem ještě vrátil a dotočil nějaké části, kde jsem ještě nebyl. Takže to by bylo z dnešního videa všechno. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se někdy příště. Ahojte.